Spolehlivá ochrana začíná zde. Rektální katetr Actiflo pro dlouhodobé zavádění od firmy Hollister je navržen tak, aby pomáhal snížit rizika expozice pacienta i lékaře, předcházet poškození kůže a snižovat náklady. Je to jediný systém péče o střeva, spojující všechny následující výhody. Odvádí a sbírá potenciálně infekční stolici. Poskytuje přístup ke střevu pro dodání léčiv a pro střevní výplachy. Poskytuje možnost použití uzavřených nebo výpustných sáčků s ochranou vůči úniku zápachu. Je určen pro použití po dobu až 29 dní. Sada Actiflo obsahuje katetr, dva sběrné sáčky, lubrikant na vodní bázi, injekční stříkačku a irigační sáček, dva hydrokoloidy a návod k použití. Produkty jsou nesterilní a neobsahují latex. Katetr se skládá z následujících částí a má tyto vlastnosti. Nízkotlaký retenční balónek odolný proti stlačení pomáhá redukovat okluzi katetru a je navržen tak, aby minimalizoval protékání a expozici pacienta. Intraluminální balónek je nafukován při zavádění a slouží jako špička katetru. Intraluminální balónek zároveň zabraňuje odtoku léčiv při medikaci. Vypuštěný umožňuje odtok stolice v průběhu používání katetru. Rentgenový kroužek je snadno identifikovatelný rentgenovým zářením nebo fluoroskopicky. Nízkotlaký retenční balónek napomáhá udržení trubice na místě v rektu. Oblast procházející žitním svěračem je vyrobena z měkkého poddajného materiálu a navržena tak, aby se zabránilo vlivu na žitní svěrač. Katetr je vyráběn ve dvou velikostech uvádějících délku transfinkterické zóny 4 a 6 cm. Fixační pásky stabilizují katetr, aby pomohly redukovat jeho vnitřní posuny a pomáhají předcházet překroucení a náhodnému vypuzení. Konektory katetru mají barevné kódy a jsou barevně označené. Ke konektorům lze připojit standardní stříkačku typu Luer. Dva z konektorů mají kontrolní balónek k indikaci stavu nafouknutím. Irigační nástavec může být použit s injekční stříkačkou typu Luer nebo může být odpojen a dovoluje připojení irigační hadičky. Katetr má jedinečné potažení uvnitř i vně trubice. To podporuje odtok a pomáhá snižovat tření a únik zápachu. Vzorkovací port poskytuje snadný přístup pro výplach katetru a má dělící přepážku pro pohodlný odběr vzorků. Nastavitelná svorka zajišťuje katetr ve správné poloze připnutím k lůžkovinám. Konektor s bajonetovým uzávěrem bezpečně spojuje katetr s uzavřeným sběrným sáčkem nebo výpustným sáčkem. Výpustný sáček může být používán až 7 dní. Má kapacitu 3000 ml. Uzavřený sběrný sáček může být používán v případě, že je upřednostňován uzavřený systém. Jeho kapacita je 2000 ml. Irigační sáček je používán pro gravitační výplachy a má kapacitu 1000 ml.